Takže nazdar lidi, já jsem Daven a vítám vás u dalšího videa ze Simtu. Dneska tady máme opět linku 3, akorát pojedeme tady z hlavního nádraží, alternativní trasu do vozovny Střelná hora, takže máme tady takový zátek do vozovny, protože máme 23 hodin 17 minut, takže máme tady prostě konec služby. Pojedeme tady s ostravskou T6A5, soupravou vozu 1128 a 1122. Takže paráda. Máme 10 stupňů, pustil jsem topení, ale za chvilku ho vypnu, ať nám to tady zbytečně neruší zvuk a můžeme se vydat na cestu, protože máme za 2 minutky odjezd, takže jdeme na to. Tak, takhle vypadá kabina T6. V téhle nové verzi samozřejmě byly doplněny i zrcátka. Nevím, jestli tady v té T6 byly zrcátka, myslím si, že ne, protože autor psal, že v té nové verzi právě byly do starších vozidel doplněny zrcátka a myslím si, že tahle T6 je předtím neměla, takže teďka tady máme i zpětní zrcátka, máme i v kačenách, v KT8, jak v té jednosměrné, tak i v obousměrné verzi. Tak, máme za minutku a půl odjezd, takže ještě v pohodě, protože hlavní nádraží zastávku máme hned před sebou. Tak, já už bych asi vypl to topení. Tak, paráda. Když tak zase zapneme, ale máme, říkám, venku 10 stupňů, takže zatím ho asi zapínat úplně nemusíme. Tak, směr dopředu mám, takže můžu pomalu přidávat. Za 50 vteřin máme odjezd. Krásná souprava. T6. Tak, zablokujem si výhybku doleva. Ještě popojedu dál teda. Hlavní nádraží. Moc lidí s náma asi nepojede. Zatím vezeme jenom jednoho člověka, ale tak je to konec služby, takže to se dá čekat. Už můžu rovnou zavírat dveře. Tak, tady přes výhybky. Zastávka Zvonařka. Tak a už máme vyplý semafory, takže si musíme dávat pozor na auta, protože samozřejmě mají přednost tady na křižovatce. Tak zleva to vypadá dobře, doprava upřímně moc nevidím, takže si zapnu tady pohled, ale dobrý, je to dobrý. Tak můžeme valit, valíme. Tady upřímně nevím, jaká by měla být traťová rychlost. Asi by měla být 50. Ale tady v těch obloukách moc 50 jet nemůžu. Takže tady nějakých 30 a 40 budeme dodržovat. Nějak linka 3 je fakt moje oblíbená. Musím říct. Teďka jsem párkrát, když jsem zaprosím, tak mimo kameru, tak jsem právě linku 3 pořád jezdil, protože je to fakt moje oblíbená teďka linka celkově v Simtu. Tak, tady máme zastávku Zvonařka. Tak, už to nechám takhle hezky ve výběhu. Začnu pomalu brzdit. Zvonařka. Tak, všichni nastupují předníma dveřma. Tak, máme minutku zpoždění, ale vůbec nevadí. Příští zastávka Palackého. Jak myslím, že v minulém videu jsem říkal, že vezmu T3 ostravský, který tady vidíme naproti, co teď jedou naproti nám. Ale nakonec jsem se rozhodl pro tu T6, protože T6 jsme ještě taky neměli na videu. Je pravda totiž, že
T3 jsme už měli na videu. Sice plzeňskou verzi, ale T3 jsme už prostě měli. Palackého. To jo, fakt všichni jenom před níma dveřma, to je hustý. Tak, auta nám krásně zastavili, nebo auto nám zastavilo za soupravou. Krásně. Tak, můžeme zavírat. Příští zastávka Milady Horákové. To je docela prudký ty oblouky. A je tady docela blbý, že tady už je samozřejmě dost nefunkční těch semaforů, když je takhle pozdě. A teď musíme dát samozřejmě přednost v jízdě autu. Tak zleva, zprava nic, takže paráda, můžeme valit. Milady Horákové. Ty jo, už někdo konečně použil i jiný dveře než ty přední. Tak, tady teda vidím, že jsme v čase krásně. Teď máme minutku na veletržní, ale to vůbec nevadí. Příští zastávka veletržní. Aspoň nemusím jet nějak úplně nějakou pilu. Na té veletržní totiž jsem tady fakt jako za chviličku, no. Takže tady to krásně nechám takhle ve výběhu. Tak, podle dopravní značky musíme dávat blinker. Doufám, že to tak platí i pro ty tramvaje tady, no. Ale jak jedu tady pomaličku, tak ta minutka je akorát. Ta jízdní doba mezi tou zastávkou Milady Horákové a veletržní. Veletržní. Tak, můžeme zavírat. Příští zastávka Novozámecká. Tak, tady můžu jít bez výkonu, protože tady je fakt takový klesání, že tady na tu 50 to krásně se rozjede úplně samo. No a tady přichází docela taková na nic křižovatka. Na nic je v tom, že jako u těch předešlých, tak samozřejmě už máme tady večer, takže bohužel jsou vypnutý semafory. No a tohle je docela velká křižovatka, takže... Novozámecká. Takže tady to je fakt jako hodně blbý. Tak, nikdo nám nechce nastupovat ani vystupovat. Takže můžeme zase valit. Zablokovanou výhybku mám. A teď akorát nevím, jestli ta jednička zprava nebude vyjíždět právě. Příští zastávka... Skladová. Tak. Zastávka na znamení. Zleva tam jede nějaký auto. Zprava, ale teda vidím, tam se ty tramvaje nějak sekly, protože už tam stojí tři za sebou. Tak, asi bych mohl jet. Zprava. A tady doufám, že už nic. Tak, zprava už snad žádný auto nepojede. Ještě opatrně. Vypadá to, že jsem to stihl krásně. Tak, přes vyhybky a je to, jedeme. Tak, zastávka Skladová je na znamení. Tu bychom mohli prosvištět, aby jsme se krásně dostali do času. Čau. Tak, vypadá to fakt, že tady nic, nikdo nenastupuje, nevystupuje. Tak, tady bych dal blinker doprava.
A je to z toho důvodu, abych upozornil ty auta. Nemocnice. Že prostě se tady zbíhají dva pruhy, nebo respektive jeden pruh s tramvajovým pásem. Tak, tady k nemocnici. Jinak hra už byla jednou aktualizovaná od té, nebo nějak jako fixnutá od té předešlé verze. Fakultní nemocnice. Byly tady nějaký drobné opravy, pak nějaký opravy nějakých fatálnějších chyb a bylo tady doplněná předvěst. Tady právě před zastávku příští zastávka Mrázovka. Tovární. Tady v našem směru, takže to uvidíme. A je pravda, že tam ta předvěst se fakt jako hodí. No. Přes výhybku a můžeme valit. Tady bychom měli mít až 60. Protože tady není žádný omezení a jsme na samostatným tramvajovém pásu. Doufám, že ty rychlosti říkám dobře. Samozřejmě 60 tady nevytáhnu, protože tady máme zastávku tovární. A mohl jsem přijet ještě blíž k tomu označníku, ale nevadí. Tak zavíráme, máme půl minutky zpoždění. Příští zastávka Mrázovka. Tak, ale my stejně teďka tu předvěst bohužel teda neuvidíme asi svítit, protože už jsou vyplý ty semafory a i právě u té Mrázovky. Jinak ta předvěst je právě tady, teď ji tady vidíme před náma. Jo, takže tady je ta předvěst, protože jinak návěstidlo bylo až právě tady. A ono je to docela pozdě, tam ta předvěst se fakt hezky hodí, když tady člověk může hezky tou 50 minimálně hned k té zastávce, může prostě prosvištět tu zastávku, tak se tam prostě hodí, no, to návěstidlo, ta předvěst. Mrázovka. Tak, tady máme ještě zastávku Mrázovka. Vypadá to, že nám všichni vystoupili. Tak to je paráda, takže jedeme na prázdno teďka. Příští zastávka na kovárně. Zastávka na znamení. Super, ta je na znamení. Teď pojedeme na rychlostní výhybce doleva. Teď by se nám to mělo krásně hodit. Tak, doleva, paráda. A budeme tam mít 40. Takže tu 40 budu udržovat. Máme to zablokovaný. 40 tam máme. Dám blinker doleva. Doprava by to bylo teda na červený vrch. Tak, paráda úplně. Tak, následuje zastávka na znamení na kovárně. A tahle zastávka byla, nebo název téhle zastávky byl právě vybírán jako v anketě. Takže to bylo, takže to si vybrali lidé. A podle mě jako dobrá zastávka. A říkáme na znamení, takže ji tady můžeme prosvištět. Pak nás tady čeká hned po té zastávce křížení. Příští zastávka, vozovna Střelná hora. Konečná zastávka. Křížení s autama. Kdy tady v tomhle teda směru dáváme přednost autům jedoucím zleva. Protože ty zprava nějak neblokujeme. Takže, ale tím, že tady je docela
není tady zas tak prudký oblouk, tak to tady můžeme takhle prosvištět klidně tou padesátkou. Tak, sice nikoho nevezem, ale zastavím samozřejmě tady na zastávce. Tak, blinker doprava, zablokuju si výhybku teda rovnou. Rovně. O, to jsem trošku přehnal teda. Vozovna Střelná Hora. Konečná zastávka, prosím ve stopta. A dáme si tam asi vozovna, takhle, přesně. Vůz jede do vozovny, paráda. Takže tady máme krásně vozovna, já si tady ještě udělám takhle krásně screenshot, takže si F12 oddělám tuhle věc a dám si tady snímek obrazovky. Tak, my si teda jenom zajdeme do té vozovny, to znamená, přehodíme si výhybku doleva, to zajedeme do té nové části té vozovny, nebo do té nové vozovny. Tak, opatrně na ty výhybky. Ještě tady výhybka byla přehozená a zablokována, paráda. Hned tady pojedeme do té první, do těch prvních vrat. No, respektive teda do těch druhých, OK. Tak, teď zpomalím, musím zmačknout Enter. Otevřou se mě krásně vrata, tak tady počkáme, než se otevřou. Oni se otevírají docela pomalu, no, takže člověk tady má trošku čas. Tak, ale můžu to maličko už tam můžu najíždět. Tak, a už je to pohoda. Tak, zajedeme až na konec. Nebo takhle bych to tady asi nechal. A ještě kousíček. Tak, otevřu přední dveře. Jsme tady krásně ve vozovně, takže otevřu přední dveře a můžeme jít ukončit video. Tak jo, takže já vám moc děkuju, že jste se dodívali až do konce tohoto videa. Pokud se vám video líbilo, zanechte zde prosím like. Pro další videa dejte odběr. Pokud se vám něco nelíbilo, tak to napište dolů do komentářů. A já se s váma loučím a u dalšího videa zase ahoj.